Já děkuji, paní místopředsedkyně. Vážená vládo, dámy a pánové, spíš prázdné stoly a židle tady. Já tady mám skutečně, bych řekl, unikátní, originální bod. Bohužel to tady říkám koaličním poslancům, kterých je tady teďka raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Šest a ministři, to já jsem vás... Ministrů je tady tři, takže vidíte, každý druhý koaliční poslanec je ministr v této chvíli tady. Takže vy pak přijdete do toho sálu a nebudete vědět, o čem se hlasuje. To mě velmi mrzí. Já jsem rád, a je to náhoda, že já vystupuju po Markovi Novákovi, který tady navrhl nějaký konkrétní bod. Dopadne to většinou tak, vždycky to tak dopadne, ne většinou, že vy to nezařadíte. Jaký je potom výsledek? Výsledek je, že my tady se snažíme zařadit ty body, vy to nezařadíte, my u těch některých sebereme podpisy, chceme mimořádnou schůzi, vy nám ji, paní předsedkyně, na schvál zařadí ve čtvrtek tudíž odpadnou interpelace. Nejsou interpelace, my se nemůžeme ptát, tak zase zařazujeme body a jsme zase na začátku tohohle z toho okruhu. Proto ten můj bod, který ještě dovysvětlím, se bude jmenovat odpovědi ministrů na otázky poslanců. A budu ho chtít zařadit na čtvrtek na 14. hodinu. Případně na jiný čas podle toho, jak se domluvíme, aby ten návrh byl hlasovatelný. Takže znovu, my se jako opozice tady snažíme navrhovat nějaké body. Teďka můj kolega tady, a můžeme mít na to různé názory, docela jasně řekl ty argumenty, navrhuje to tady po čtvrté a po čtvrté to dopadne tak, že to zařazeno nebude. Přitom tady máme pozitivní příklady, kdy jsme schopni spolu komunikovat. Připomenu z aktuálního programu tisk 604, milostivý podzim, koaličně opoziční, připomenu tisk 616, redefinice znásilnění, kterým se dneska všichni pochlubili na tiskových konferencích i z koaličních klubů. Opět, tam došlo k dohodě. A já se ptám, proč toho nejsme schopni, proč nejsme schopni zařadit i ty ostatní body a programy. Vy nás pak tím nutíte sbírat podpisy, dělat mimořádné schůze a vždycky, jak naschvál paní předsedkyně sněmovny, tu mimořádnou schůzi dá ve čtvrtek, aby nemohla být interpelace. My tudíž potom zase musíme zařadit znovu ty body, a zase, a já tady jsem zacyklený a já takhle to můžu takhle vyprávět furt dokola. Takže vy víte, že jsem na ty čísla, takže pár čísel a statistik, abyste viděli, že nekecám. Víte, kdy byla poslední interpelace tady? 26. října. Dneska je 6. února. Ještě jednou, naposled tady byly interpelace 26. října. Víte, kdy tady naposled byl premiér na interpelaci? 14. září. To znamená, že když od tohoto čtvrtku, což je 8. únor, k tomu dám týden, tak bez týdne je to 5 měsíců, co pan premiér odpovídal na naše interpelace. 5 měsíců. Tak si představte, kdybychom se takhle chovali my, tak co byste vy dělali? To by byla revoluce. Další čísla, abyste věděli, že v tomhle tom byste uhybat neměli a měli byste ten bod podpořit. Celkem bylo 91 schůzí, interpelace byly zarazeny na pořad schůze ve 22 případech. A teď pozor, počet dnů, kdy interpelace mohly proběhnout, byl 40. A víte, kolik bylo těch interpelací doposud? 20. To znamená 50%. 50% se interpelace zrušily. A stejně tak je to i tenhle ten čtvrtek. Samozřejmě. My logicky jsme chtěli zařadit bod Kampelička a problémy kolem pana premiéra. Vy to nezařadíte, my se sbíráme podpisy a šup a už je to zase ve čtvrtek. Pak nejsou interpelace a my potom tady vystupujeme v úterý ve středu a snažíme se zařadit body, které bychom často třeba mohli zařadit do těch interpelací. Ale ty interpelace tady přes tři měsíce nebyly. A to mě vede k tomu, že my potřebujeme vyřešit tenhle ten hlavolam a někde to rozetnout. Je to i ve vašem zájmu. Jak říkám, v některých bodech to jde.
Ta čerstvá zkušenost toho tisku 616, redefinice znásilnění, to se bude probírat zítra. Je to tak. Tak proč to někde jde a někde to nejde? Tak ten bod tam prostě zařaďte a pak se ukáže hlasováním. Ale nenuďte nás, aby jsme my svolávali mimořádné schůze a vy je pak na schvál strkáte ve čtvrtek. Jinými slovy, toto je podle mě jasné, evidentní, měřitelné zdůvodnění, že se snažím zařadit bod odpovědi ministrů na otázky poslanců, takhle, aby my jsme někde měli ten prostor, to okno se ptát ministru na některé věci, nemuseli tady zařazovat jednotlivé body. Takže tento bod, ještě jednou s názvem odpovědi ministrů na otázky poslanců, si dovolím zařadit na čtvrtek na 14. hodinu, kdy normálně by měly běžet interpelace, které opět opakovaně neběží. Já doufám, že kolegové, kteří jsou tady v sále, to vyřídí všem ostatním koaličním poslancům, kteří tady nejsou, protože oni uslyší jenom ten název toho bodu, když to přečte paní předsedající, ale neuslyší to zdůvodnění. Jo, a to je fakt jako smutné, takže tady člověk jako do prázdného sálu se snaží přesvědčovat nepřesvědčené. Jo, takže já vám děkuji za pozornost. Já...